Vítám všechny u vaší denní dávky internetu. To, co právě vidíte na obrazovce, není magie, ale vzácný fenomén, který se vyskytuje u ostrovu jménem Vandahu v republice Maldives. Tenhle zdánlivě nadpřirozený jev dal místnímu moři, ve kterém se nachází, jméno The Sea of Stars, neboli moře hvězd, a způsobují ho maličké bioluminescentní organismy známé jako dinoflagellates. Právě můžete na obrazovce vidět jednu z nejdražších explozí, která se odehrála v továrně ve městě Tianjin. A jejíž tlaková vlna roztříštěla okna až 2 kilometry od centra exploze. Bohužel, tahle exploze taktéž stála 173 životů a zhruba 9 bilionů dolarů ve škodách. My God！ 这下严重了，走开！ Whoa! Oh! What the? Holy shit! No fucking way! Oh shit! Oh shit! No, baby! Oh no! Are we dangerous here? Yeah, we're dangerous! Oh my God! Myslím, že tenhle by rozhodil sandály i Jackie Chanovi. Vypadá to, že okolo tohohle chlapa procházelo něco, co bylo mnohem zajímavější než cesta před ním. Tohle už by bylo avšak všechno pro vaši denní dávku internetu a já doufám, že se opět uvidíme někdy příště. Zatím...